Vrcholové a vedlejší úhly. Nejdřív vám ukážu, co to vůbec je, kde je najdeme, jak je poznáme, a potom vám vysvětlím, jak se používají k dopočítávání ostatních úhlů, které neznáte. Takže začneme těmi vrcholovými. Vrcholové úhly jsou úhly, které jsou naproti sobě, mají společný vrchol a ty jejich ramena tvoří přímky takže když se podíváte na úhel alfa ten je tady takhle tady má vrchol tady má jedno rameno druhé rameno takže tenhle úhel alfa a k němu vrcholový je ten naproti gamma, protože ty jejich uh, ramena takhle tady tvoří rovnou přímku a dotýkají se tím vrcholem co platí o těch vrcholových úhlech, je to, že ty vrcholové úhly jsou stejně velké. Takže když budu znát velikost úhlu alfa, tak rovnou znám velikost úhlu gamma. Jsou stejné. Další vrcholový úhly, který tam najdu, jsou třeba tenhle beta a tady ten naproti gamma. Zase jo, jsou proti sobě, mají společný vrchol. Tady mám úhel beta s rameny, tady mám úhel delta. A ty ramena, tvoří jednu rovnou přímku, takže to jsou vrcholové úhly, a tím pádem jsou stejné. Takže zase beta, velikost bety, bude stejná jako velikost delty. Tak, teď jdeme na ty vedlejší. Tam platí něco jiného. Vedlejší úhly jsou logicky vedle sebe, proto se jmenují vedlejší. Tak, takže úhel alfa, tady z rameny, a hned vedle něj je úhel beta. Tyhle dva úhly jsou vedlejší. A jsou vedlejší proto, že jsou vedle sebe. Jedno to rameno mají společné. A ty druhá dvě ramena tvoří přímku. Tady to musí být rovná čára, aby byly dva vedlejší. Jo, tak a pro ně platí pravidlo, když o, tvoří tedy rovnou čáru. Takže když je dáme dohromady, tenhle úhel, tak nám vyjde přímý úhel. A my víme, že přímý úhel je 180 stupňů. Takže součet dvou vedlejších úhlů je 180. Zkusíme najít další dva vedlejší. Další vedlejší jsou třeba k betě je vedlejší ještě gamma, protože tvoří taky rovnou přímku. Nebo ke gamě může být vedlejší úhel, tady ta delta, taky tvoří rovnou přímku. A nebo ještě tam je jedna kombinace, k deltě je vedlejší úhel alfa, taky mi tady dají rovnou přímku. Všechny dávají 180. Tak a teď k čemu se to používá? Já tady mám o, dva takové obrázky, asi si zatím ukážeme jenom ten první a pak se přesunu k tomu trojuhelníku. Tak, tady mám stejný kříž, jako jsem měla nahoře a váš úkol je, když já zadám jeden úhel, dopočítat všechny ostatní ty úhly. Takže, vidíme, že tady je 54, ten naproti je vrcholový, vrcholové úhly mají... O, pravidlo, že jsou stejně velké, takže když tady je 54, automaticky vím, že tady je 54, protože to jsou dva vrcholové úhly. No a potom, když tenhle je 54 a já k němu doplním ještě tady ten vedle, takže vedlejší, dávaj mi přímku, takže dohromady tyhle dva mají 180 stupňů, tím pádem, když já od 180 odečtu 54, což mi vyjde 126, tak vím, že tenhle zbývající úhel je 126. A protože tenhle úhel je 126 a ten naproti je vrcholový, tak tenhle je taky 126. A máme zjištěný, dopočítaný všechny velikosti úhlu. Ještě lepší využití, častější je takhle při dopočítávání uhlu v trojuhelníku. Jo? Já tady mám trojuhelník A, B, C. A váš úkol je zjistit, jak velké jsou vnitřní úhly v trojúhelníku. Alfa u vrcholu A, beta u vrcholu B a gamma u vrcholu C. A zadala jsem jenom tady ten vnější úhel 128 stupňů a tady ten vnější úhel 47 stupňů. Tak. Začneme třeba tímhle. 47 stupňů, beta je naproti, takže to je vrcholový. Tím pádem vím, že je stejný a má 47. Tady je 128 a alfa je vedle. Takže vím, že to jsou vedlejší a dohromady mi dávají rovnou čáru přímku, takže dohromady mají 180. Když od 180 odečtu těch 128, tak mi vyjde tady ta 52. Tak, no a potom musíte znát ještě třetí pravidlo. A to, že součet všech tří vnitřních úhlů v trojuhelníku je vždycky 180 stupňů. Jo? Alfa plus beta plus gamma v trojuhelníku je vždy 180. A když já znám dva úhly, jak dopočítám ten třetí? Ty dva sečteme, 52 plus 47 stupňů, to mi dá 99 a abych dopočítala ten třetí, tyhle dva plus ten třetí mi dohromady musí dát 180. Tak když od 180 těch 99 odečtete, výjde vám 81 a to je velikost té gamy.